Uvažovali jste někdy o skutečných nákladech na protiúnavové rohože? A co náklady na žádnou rohož? Tradiční rohože se rychle opotřebovávají, takže zaměstnanci nemají prakticky žádnou oporu, protože pod nohama nereagují. Je to téměř stejně špatné jako stání na betonu. V každém případě tento nedostatek opory znamená, že se tělo neustále namáhá, aby našlo pohodlí. To je únavné. Podlahový systém SafeFlex od společnosti Ergo Advantage je vybaven patentovaným kompresním systémem, který se chová jako pružina a zajišťuje stálý návrat energie. To znamená, že zaměstnanci mohou stát déle pevněji, což je činí spokojenějšími a vede k vyšší produktivitě. Systém SafeFlex je vyroben z recyklovaných plastů a představuje nejodolnější řešení na trhu. Naše mírně vyšší počáteční náklady vedou k celkovým úsporám. Ukážeme vám, jak na to. Předpokládejme, že průměrná pěnová rohož o rozměrech 1x1,5 metru stojí 75 eur. Víme, že životnost tohoto výrobku je v nejlepším případě 6 měsíců. Předpokládejme, že lepší pěnová rohož stojí 125 eur a její životnost je 12 měsíců. Podlahový systém SafeFlex stojí v průměru 250 eur. Za stejných podmínek by měl vydržet více než 10 let. Po 2 letech budou celkové náklady na výměnu pěnových rohoží 300 a 250 eur. V tomto okamžiku se vám již investice vyplatí. Po 5 letech dosáhnou celkové náklady na výměnu 750 eur a 625 eur. Po 10 letech to bude 1500 eur a 1250 eur. Tento druhý pracovní prostor, ten se systémem SafeFlex, investoval počátečních 250 eur, přičemž za 10 let realizuje úsporu nejméně 1000 eur. A to je pouze pro jeden pracovní prostor. Pokud tyto úspory uplatníte na všechna svá pracoviště, no, necháme vás, abyste si to spočítali sami. A co ty nepřímé úspory? Administrativní náklady spojené s neustálým přerovnáváním, mzdové náklady na pravidelnou výměnu pěnových rohoží, náklady na skládky, a to jak finanční, tak ekologické. A co náklady na ztráty času způsobené úrazy kvůli kluskému pracovnímu povrchu nebo zakopnutím kvůli pomačkaným rohožím? Čísla říkají, že průměrné náklady z jednoho úrazu činí 40 000 eur a 12 pracovních dní na jednu pojistnou událost. Výzkum také ukázal, že náklady na únavu se pohybují od 1 000 do 2500 liber ve snížené produktivitě na pracovníka za rok. A co náklady na fluktuaci zaměstnanců? Volba je jednoduchá. Podlahový systém SafeFlex poskytuje bezpečnější a příznivější pracovní prostor a zároveň nabízí výraznou úsporu nákladů. Vyzkoušejte systém SafeFlex ještě dnes a pocítíte ten rozdíl.